Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus, já se nemůžu dostat ani nahoru, kurňa. Dneska tady máme školu, která nemá žádný pravidla. Já si myslím, že každý by asi chtěl být v nějaký škole, kde nejsou pravidla, aspoň na jeden den. Jenom ve škole, ale ne v reálu, v Robloxu. A dneska tady budeme prozkoumat teda tuhletu školu. Samozřejmě budeme padat ze schodů a z různých daných věcí. A můžeme i tady rozbíjet věci. Ale cílem, nevím, cílem budeme muset najít ty vždycky nějaký věci, ksichty, aby jsme se mohli někam teda posunout. Ježiš, a ty dokonce můžeš interagovat s různýma věcma, koukám, ty. Tady můžeš i otvírat kamera. Oh. Mám kameru. Ukáž to s tím. Tak já Maki, hele, uděláme to jednoduše, dej kameru pryč. Tak, vítejte u nového videjka. Co? Pomoc! Ještě nemůžu zvednout. Tak blbý, to je blbý. Počkejte, tady... Oh, pravítka, víš, co mi to připomíná? Kurňa, jo, vím, co by to za... Co to... Já jsem tady teďko... Ježišmarja, můžeš mě přestat flákat! Ne, to jsme teďka měli, ty vogo. No vím, co myslíš, no. No, teďka jsme něco takového točili, pokud to víte, tak mi napište do komentářů, co to bylo. Mobil. Okay. Je tady ještě něco hodiny. Počkej, ty tady dokonce můžeš udělat nějaký poťák, hele, čuš, já tady dám, ne, aha, tak to nic, to je za Robuxy, tak nic. Já, počkej, škoda. Mám ty lepící papírky. Lepítka a můžeš lepit? Jo, můžeš tam napsat, že ahoj, enter, můžu někam přilepit? Tak nevím, asi ne, to je divný. Jdeme otevírat tady skřínku. Vlastně to je něco na způsob. Oh, mám prak. Já tam fakt něco dávám. Cool. Já mám mobil. Čuč? Ještě máš, že si to střílela po ní. Jo. Vlastně to je něco, jako když sbíráte v Simpsonových vlastně postavy a tak tady sbíráme všechny různý obličeje. Jo, v podstatě prostě... jo, no. Ale již má... Maki? Můžu si vzít sek... Nemůžu si vzít sek... Nechceš jít na to? Ježiš. Nic mi to neudělalo. Já nemám nohu. The fact? Ježišmarja, jo. Já nemám nohu. Počkej, jdu ještě jednou. Ok, ragdoll. Ok. A to nebudu mít teď? Oh, nemám druhou nohu. Maki! Počkej, co bude teď? Asi už se nezvednu. Dobrý, zvedla jsem. Ok. Co, nebudu mít teď? Ruku? Oh, nemám ruku. Počkej Maki, si. Ty chceš být prostě úplně bez ruka, bez noha, jo? Nemám druhou ruku. Já už taky nemám nic. Já už mám jenom tělo, počkej, co se stane teď? Ne, tak asi jenom... No, už se nic neděje, bohužel. Už se nic neděje, bohužel, nevadí. No, proč mám chodící kladivo jenom? Jak ty věci můžu pak to dát od sebe? No nevím, ale ty můžeš některý, tím kladivem můžeš něco ničit. Cool. Tady máme třeba, ježmar, jaký furt fláka. Já jsem tady koukal, nahoře nějaká kočka koukám. Jsem uklaus. To taky nic nedělám. Máš tady troubíte? Ježiš, já chci vylézt nahoru, to ani nejde, tam je nějaká kočka, kočku, víš? Mám kočku a jdeme dál, tady máme odpadky. Okej. Panánovou šlubku mám. Tam je Šrek. Šreka. Dobře. Kde máš napsaný, nebo kde máš vidět to, můžu si ji žrát? Jako kolik jsme toho udělali, nebo jak to myslíš? Jo, přesně, kolik jsme toho udělali. Maki? Tady vpravo. Dáš si ketchup? 15 ze 70, ne, nedám si ketchup. 15 ze 76, což je už dobrý, teda já mám 15 aspoň, jo? Ještě tady něco bude, tady si můžeme teda sednout, i když nemám nohy, dobře. Jo, jestli se chceš zbavit těch věcí, tak máš vpravo item list, na to klikni a tam dej unequip all, že prostě ti to všechno dá pryč, ty věci. Jo, ok, dám teda všechno pryč, ok, jsem ráda, že už teda nic nemám, protože to bylo trošičku otravný. To teda. A tady nic není, tak jdem dál. Jo, nechceš hořčici? Jo, nechci nic, Vendo. Jo, dobře, jestli se napil. Dobře. Bylo to dobrý? Jo, bylo to skvělý. A tady jsme message name. Attendance sheet, já tady dělám docházku, čuč. Vážně to chceš... Co tam? Vážně tam je Venda to... Maki, no. Promiň. Ale bože můj. Ale tak jak je člověk, hele, tady jsou kosti. Jo, koukám. Maki, vylečíš mě? Počkej, jak? Už jsem vylečenej, dobrý. Ok, ale ještě něco zblížil sekla, tady taky nic není. Ne, máme... že bych to dělala na schvál, ale dobře, to si brát taky nebudu. Maki, počkej. No. Amogus! Kámo, Amogus. Ne, tady je log, tady je oak. Počkej, tohle to nejde zavřít, teda otevřít. A už jsem mě otevřela, proč to nešlo? Já, tam je log. Já trošku nechápu, já tady mám nějakou sajnu, já to tam napíšu a tam se nic nestane, tak já nevím, to je trapárna. Tak to je škoda. Mona Lisa. Může být fialovej. Je, ty můžeš kreslit. Má si sedí a kresli. Bez legrace. Já si vzala křídu. Já kreslím na tohleto. Je, to je hezký, co? Já už bych úplně totálně viděl, že tam lidi budou dělat i nějaké věci, které nemravné jsou nemravné. Věci? Ano, taky si myslím. No. Jinak mě teďka furt jako zaráží, proč tato nejde otevřít. Já to chci otevřít. Jo, nevím. A... Hej! Teď si to budu užívat. Líst a nic, tady asi už nic. Nevím, kolik toho teďka mám, ale to vůbec nevadí. Prostě, co najdem, to najdem. Jasný, tady máme vaření. Je, Maki, jdem se uvařit, podívej, tak já čup, jedu, jsem černý. Teďko se, proč hořím? Maki. Já nevím, ale jsme černý. To chce fotku. Dobrý, kámo, vidíte to líčení, to je do... Co mi stojíš před ksichtem, to líčení je dobrý. A máme tady našeho šéf kuchaře. Ještě něco tady je, nevíš? Nevím, no, ale šéf kuchaře beru. To mám taky, zase ta, a si vezmu. Co to tam máš? Jo, baseballku, jasně. Počkej, asi tu baseballku bychom mohli... Ne, tak ne, můžeme to otevřít tady tudy. Je, tady máš meč! Oh, cool, pojď, dáme fight, počkej, pojď. Ne. Dobře, tak ne, no tak žádný nedáme. Fighty. Kolik toho mám teďka? 33. A ještě mě někdo tady pokosil. Ale tamhle nahoře máme fotbalový míč. Tady tohle je něco ze Simpsons, jak bych řekla. A jdeme sem nahoru, kdo to tam je. Hej lidi, teďka se tady vidíte? To jste přesně vy, za počítačem. Dobře. Hele, Joha, on tady i ubíhá čas a oni jsou 5 hodin ráno. No, takže jsme furt neustále ve škole, jako? Jsme neustále ve škole 24 hodin. Dobře. Jo, to bych nechtěla. Dobrý, tady jdeme dál. Kluci, záchody. Maki, ty jsi byla někdy na klučičích záchodech, nebo ne? Ale máš tady One Piece. Co? Jestli jsem byla na klučičích záchodech, řekla bych, že jo. To fakt? A kdy, prosím tě? Na základní škole, když jsme se tam strkali navzájem všichni proti všem. Dobře, tak to jsem možná nepotřeboval vědět. Já jsem třeba nikdy... to jako naschvál, víš, jakože... Já jsem na holčičích záchodech nikdy v životě nebyl, ale ano, Maki, přesně, takhle to na klučičích záchodech vypadá. Makinači, běž pryč, je to copyrightovaný. Utíkám. Jdu na holčičí záchody. Dobře, tam jdu, tam to chci konečně vidět, tam jsem nikdy v životě nebyl. Tam jsi nikdy nebyl, já bych řekla, ne že ne, ale na holčičích záchodech dle mého je větší bordel, než na klučičích záchodech. Kdekoliv, jo, to je pravda. Kdekoliv, jestli v obchodáku, na jiný škole, vždycky je tam větší bordel. Což čím to je způsobený? Kámo, nevím, že jsou malé dveře. Dá se tady to líst dolů, já tam... Maki, já jsem červený. Jsou 5 dveře. Maki, já jsem červený. Proč jsi červený? Jsem vypil chemikály nějakou. Dobře. Jak dobře, jsem hezká, ne? Okay. Jsem sexy fialová holka. Jsem čekala, že to půjde dál. Já taky, tak, ale mám 51 ze 76. Já mám 54. Podil. Já vím, že tam jsou dveře, ale já nevím, jak se tam máš dostat. Erkem, dej ragdoll. Nebo je trošku divný mi to přijde, no, nevím. A nevím. Možná, jestli tady nemáme najít nějaký poťák, který nás jako zmenší. To by to vždycky dávalo z logiku, ne? Vůbec nevím, ale vůbec ani nemám páru, kdybychom měli najít ty ostatní věci. Kde jsme byli? Tam jsem byl jako první. Aha, já jsem tady nebyl. Škoda. Ne, já jsem tady taky nebyla, sorry. Tady jsem taky nebyla. Ok, tak tím pádem mám 55 ze 76. Což mám víc, takže... A už mě jako nikde moc nenapadá, kdyby mohlo být něco jiného. Já si myslím, že to, co jsem viděla, tak jsem prostě na to klikla a čus. Asi tak. Takže... Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, tady fialová laky, jo, to líčení vypadá fakt moc hezky. Tady jo, Vendo, to trošku ti splývá triko s tvojí vizáží. Malinko. Je to v celku vtipný, když to hrajete takhle ve více lidech na začátku, když se vlastně flákáte a pak když už začnete, dobře, když už začnete hledat, tak už to je takový to. Ale líbily se mi ty efekty tady, co tady jsou vlastně jako přidaný nebo daný a tak. Takže tak, my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.